Ahoj všichni, tady je Adam Main. V tomto videu mám pro vás dvě takové menší novinky, tak se na ně společně podíváme. Začínáme zde v Cupid's Corner, tedy přesně v češtině seznamce u Amora, kde jsem zveřejnil tady tuhletu krátkou ukázku, kde ukazuje různé druhy simíku, jestli se můžou tohleté seznamce objevit. V novém rozšíření The Sims 4 Love Struck, láska volá. Pokud o tom rozšíření nevíte více, tak se podívejte na můj kanál, kde již naleznete hromadu videí o tady tomhletom novém rozšíření. Já bych běžně o takové krátké upoutávce neinformoval, ale to, co vlastně v podstatě k tomu je, je docela zajímavé. Pokud sledujete veškerá má videa, tak již víte před oficiálním vydáním, že v téhleté aplikaci ve hře budou nejen simíci z vaší hry, ale budou také simíci, kteří jsou nahraní v galerii, což je vážně skvěle. Teď nicméně to vyšlo oficiálně a vy pozor, již nyní můžete začít vytvářet simíky, kteří v budoucnosti v té aplikaci seznamovací budou. Jak to udělat, je to velice jednoduché. Uděláte, jak to zde je napsáno, uděláte v podstatě domácnost, ve které je pouze jeden jediný simík. Nebude mít na sobě žádné downloady, to znamená, nemůže tam být taková ta záložka, kde vám to píše, že je to modifikováno, takové ten, myslím, že to je modrá ikonka. A důležité, použijete hashtag Lovestruck Singles. Máte tady napsáno, takhle ten hashtag má vypadat, Lovestruck Singles. Ten daný simík, kterého tam bude nahrávat, taky samozřejmě musí být mladý dospělý, dospělý a nebo důchodce. Ne, bohužel teenageři tam být nemůžou, je to docela překvapivé, protože v tom původním úniku bylo řečeno, že teenageři také budou mít přístup k téhleté seznamce, ale zdá se, že opravdu bude 18 plus ta seznamka, že teenageři ne, prosím. V momentě tohleto použijete, vlastně splníte veškeré tady tyhle ty pokyny, tak je možné, že váš simík se v budoucnosti objeví právě v té aplikaci u Amora. Tady ještě v rychlosti se můžete podívat na obrázky v podstatě těch simíků. Já jen se tady všímám, že jsou docela pěkné ukázky toho, jaké tam třeba přicházejí nové vlasy, nové oblečení. Taky se mi strašně líbilo tady toto, ten chlápek s rybou, kde by říkal, že tohle je prostě úplně klasika. Já nikoho takového jsem v životě neviděl, ale můj kámoš je rybář, tak se ho schválně zeptám, jestli má na seznamce, nebo měl na seznamce takhle fotku s rybou, protože v tom případě vysvětlovalo mnohé. Nicméně, klidně se do toho teda pustíte, ještě jednou simíkovská rodina pouze o jednom jediném simíkovi a do hashtagu napsat hashtag Lovestruck Singles. Nezapomeňte, že nové rozšíření Láska volá vychází již tento měsíc. A pokud se rozhodnete tady tohleto rozšíření si pořídit, či jakýkoliv jiný dodatek do The Sims 4, byl bych strašně moc rád, kdybyste mě podpořili. A to můžete udělat úplně zcela zdarma při nákupu jakéhokoliv rozšíření dodatku herního balíčku kolekce výbavy do The Sims 4 skrze můj kód Adam Main. Společně s EA mě teď můžeš zcela zdarma podpořit při nákupu jakéhokoliv přídavku do The Sims 4. V EA aplikaci v košíku vlož do pole promokódu Adam Main psáno dohromady a klikni na apply. Nebude tě to stát nic navíc a část částky půjde na další rozvoj a podporu mé tvorby. Moc si toho vážím a za každou podporu děkuji. Kód Adam Main dohromady. Pokračujeme k dalším novinkám a tentokrát se opět jdeme podívat na nějaké úniky. A možná vás to překvapí, ale nebudeme se bavit o žádných únicích ohledně následujícího rozšíření The Sims 4 Láska volá. Myslím, že o něm uniklo v podstatě už všechno, co jde uniknout. Takže nyní nás čekají úniky, co nás čeká poté. Což je teda docela překvapivé, ale ano. Obvykle, když máme nějaký únik o tom, co nás v podstatě The Sims 4 čeká, tak většinou to je o tom, že prostě víme nějaké téma, možná máme nějakou fotku, možná máme nějakou informaci, možná máme název. Nicméně nyní máme, a to většinou neuniká, pořadí, v jakém budou následující nejenom rozšíření velké, ale obecně dodatky vycházet. Opět únik pochází od stejného člověka, který v podstatě nechal uniknout kompletně celou Lásku volá, celé rozšíření ještě před oficiálním oznámením, to znamená, je to dle mého opravdu důvěryhodný únik. Takže pojďme se podívat na to, co nás v podstatě čeká po Lásce volá. Ten leaker tady vlastně vysvětluje, jakým způsobem jsou různá rozšíření, dodatky, kolekce, výbavy a podobně označovány. A dle toho bylo schopný v podstatě nyní vytáhnout, jakým způsobem do budoucna budou vycházet další DLC. Jsme nyní tady. V červenci nás čeká The Sims 4 Láska volá.
poté nás čekají dvě další DLC. To můžou být výbavy, herní balíčky, anebo taky klidně i kolekce, kterou jsme zase nějakou dobu neměli. I hned poté těchto dvou nás čeká další rozšíření. Pak budou následovat nějaké další 4 DLC, což opět říkám, může být herní balíček, může to být výbava a může to být kolekce. A pak nás čeká ještě jedno velké rozšíření. Je velice překvapivé, že v podstatě tady a mezi Láskou vola a dalším velkým rozšířením bude mít pouze dvě nějaké menší výbavy, kolekce, herní balíčky. Buďme upřímní, třeba takové výbavy vycházejí dokonce v jeden den dvě. Obvykle máme výbavy vždycky po dvou nám vycházejí. To znamená, tohleto v podstatě může být vydání pouze v jednom dni. Co teda z toho usuzuji, a nechci teda říkat, že takhle to vysloveně bude, ale co z toho já usuzuji, tak to vypadá, že nás čeká velice brzy po Lásce volá další velké rozšíření. Můj takový, nechci nic říkat, jo, odhad bude pravděpodobně, že nás bude čekat teda Láska volá. Během léta, to znamená třeba v srpnu, dostaneme poté nějaké dvě výbavy v jeden den. Možná, nevím. Pak nás pravděpodobně čeká na podzim, hned za začátku, možná nějaký září, říjen, nás čeká další velké rozšíření. Potom do Vánoc pravděpodobně dostaneme pouze nějaké další dvě výbavy, popřípadně možná z toho bude nějaká nová kolekce. Kdo ví, je to možné. A potom z kraje příštího roku bychom opět pravděpodobně zase dostali nové velké rozšíření. V podstatě by to totálně kopírovalo to, co jsme teďko měli v minulých letech. Ano, je pravda, že jsme dostali 3 rozšíření v jednom roce. Nevím, jestli tento rok to chtějí opět zopakovat. Nicméně už nyní mají tak docela velký skluz. Tím, že máme červenec a vychází nám teprve první velké rozšíření. Who knows? Neříkám, že takhle to bude. Jediné, co vlastně v podstatě chci říci a na co se v podstatě můžeme téměř spolehnout, je to, že krátce po Láska volá nás čeká další velké rozšíření. Tady už se to jenom těžce odhaduje, jaký bude mezery časové mezi těmihle DLCčky, než nám vyjde nějaké další rozšíření. Můžeme jenom a pouze spekulovat, nezapomínám na to, že CEO EA řekl, že v podstatě během následujících 12 měsíců nás čeká 15 nějakých vydání do The Sims 4, i včetně updateů zdarma. To znamená tady z toho, ale když se to podíváme, tak máme hned 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. V podstatě jsme už na nějakých 10 a už nám chybí pouze nějakých 5 updateů zdarma, pravděpodobně to tak vypadá. To znamená, že opravdu to je asi jakoby rozmezí, řekněme, alespoň třeba 10 měsíců. To znamená opravdu do konce nějakého roku, začátek příštího roku, takhle bude vypadat vydávání DLC. Vy určitě dolů v komentářích můžete spekulovat, co nás po Lásce volá čeká. The Sims 4 rozhodně nekončí, zde máme na to naprostý důkaz. Spekulujte, vytvářejte simíky do randící aplikace, do seznámky, ať tam máme nějaké hot simíky v momentě, kdy začneme hrát. Pokud se vám toto video líbilo, prosím, hoďte mi do like, napište komentář nebo se přihlaste k odběru, použijte můj kód ADAMMAIN v její aplikaci, budu to strašně moc rád a u dalšího videa se na vás těším, susul.